Dar od krále Darknetu, stát děkuje mu s klidem. Bitcoiny jako pokání, my platíme to s příjmem. Pod stolem miliony, z vrchu mlčení. Fiala řek, že nic nevěděl, to je vysvětlení. 1 miliarda na účtu státu, kde je těch 12 miliard. Kdo ty bitcoiny kryje tma, víš, je to dar nepodvodné. My platíme stát a on prachy schová. Přista BTC smyslo hned, nešli klíče státu. 150, jedna dalších pryč, říká blockchain záznam datů. Blažek děkuje, pak rezignuje a Fiala příčet to v novinách. No ty vole, 12 propadliště zločinu a práva. Kde je těch 12 miliard? Kdo ty bitcoiny kryje tma? Víš, že to dar nepodvodné. My platíme stát a on prachy schová. Mlčený bitcoin ztráta. Vládne neschopnost a prázdná vrata.